Dobrý den, chci vám představit peletové krbové kamna EcoScroll po 2 letech používání. Jsou to kamna EcoScroll Sigma 18 kW vyrobené v České republice. Zásobník paliva je umístěn v zadní části kamen pod krytem a plnící dvířka jsou v horní straně. Vejde se do něj 14 kg pelet, což stačí na 6 hodin provozu na plný výkon. A takhle vypadají kamna po sezóně. Samozřejmě musíte kamna čistit i v průběhu sezóny, jak udává výrobce. Jinak se sníží výkon a zvýší spotřeba na dosažení požadovaného tepelného komfortu. Záložní zdroj se všeobecně doporučuje alespoň 500 W. A nesmí chybět Wi-Fi zásuvka s funkcí měření spotřeby elektrické energie. Pokud je nám zima a máme v zásobníku dostatek smrkových pelet, tak můžeme startovat. Jdeme na to. Na pár vteřin podržíme tlačítko pro zapnutí a už se o nic nestaráme. Nejdříve podavač nasype trochu pelet a řídící jednotka je pomocí žhaviče zapálí. Naše jediná starost bude doplňovat palivo do zásobníku. A tak toto vypadá, když se kamna zapálí. Každý aktuálně prováděný krok je zobrazen na displeji. Řídící jednotka nastaví směs palivo-vzduch tak, aby došlo k rychlému ohřátí vodního výměníku. Podobně to funguje u studeného startu automobilu. Jakmile jsou vytvořeny podmínky, začne stabilizace výkonu na požadovanou hodnotu. Vše je zase zobrazováno na displeji. A teď už vám zbývá jediné. Pěkně se posadit, pustit si YouTube a užívat si teplo z vašich peletových kamen. To je pro dnešek vše. Naschledanou.